mám vystudovanou školu medaile mince v Jablonci, to Voška a bylo to fajn, bylo tam hodně kreslení a modelování, což pro mě je důležitý. Moje absolventská práce byla medaile výročí úmrtí Jana Palacha a připomínka jeho činu. Jako, je mi to vlastně hrozně líto, ale nevím, koho dneska medaile zajímají. Věřím, že spoustu lidí jo a těm se omlouvám, ale mě to prostě moc jako... Je to krásný, ale neuměl jsem se v tom najít. Já jsem vlastně skončil školu a co teď prostě? Nikdo na tebe nečeká s otevřenou náručí a mně se to ještě sešlo s tím, že jsem měl nemocnýho tátu, vrátil jsem se k rodičům a přišel jsem vlastně o všechno, co jsem znal, nějaký ideály, který jsem měl, byly vlastně zbytečný v tu chvíli. Myslel jsem si, že budu něco dělat a že to všechny bude zajímat, ale nobody cares prostě. A všechno šlo úplně do prdele, jako byl to strašný rok. To byla facka za fackou a já už jsem nějak moc jako nevěděl, jak dál. Chodil jsem do práce, která mě srala. Fakt jsem nevěděl, jak z toho ven. Řekl jsem si, že takhle to prostě dál nejde a že si buď to něco udělám, nebo s tím něco udělám. Jak jsem si řekl, co vlastně jako všechno dělám, prostě nějaký focení, nějakou grafiku jsem se snažil, kreslení a co bych s tím jako mohl dělat. No a tetování mělo nejvíc plusů a nejméně mínusů a prostě v tom je všechno, je v tom focení, je v tom kreslení, to mi jde vlastně asi nejlíp, je v tom největší svoboda dělat něco nějak jinak, než třeba v nějaký grafice, která je za mě jako dost svázaná. Ne, že by to nešlo dělat jinak, ale myslím si, že lidi chtějí dost svázané věci v té grafice. A to já prostě neumím. Takový samorost podivný. Tak jsem se postupně začal přesouvat do Prahy. Nejdřív jsem jezdil třeba na 2, na 3 dny a bydlel jsem v takovém domečku po babičce. Bylo to vlastně před prodejem na zbourání. Nebyla tam ani sprcha, takže bylo takový veselý. Občas mám prostě pocit, že stejně lidi jenom zajímá to, jak dáš prostě fotku sebe na Instagram prostě a nikdo se nestará o to, jestli si uděláš jako DIY luster nebo DIY boty a nebo uděláš dobrou kérku, prostě nobody cares. Přijdu z práce a snažím se u něčeho vypnout a dělat něco, kde nemusím dělat kompromisy. Baví mě tetovací strojky, baví mě kytary a tak s tím chci něco vytvořit, zachytit nějakou myšlenku. Já se prostě snažím něco tvořit a je mi vlastně jedno jak. Jsou věci, které si myslím, že mi jdou víc, jako třeba kreslit, případně to i tetovat. A jsou věci, které mě třeba baví víc. Myslím si, že mi to vlastně vůbec nejde, ale baví mě to a to mi stačí pro tuhle chvíli. Já si nepřijdu vlastně jako tatér. Já si přijdu jako člověk, který se snaží něco tvořit a tetování je pro mě jenom způsob toho nějak dostat ven.